Další várka starého železa, něco málo o aukčním domě a jedno velmi ožehové téma, to všechno v dnešním videu. Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou u představení ještě dvou dalších kusů, který máme teďka v rámci prvního virtuálního aukčního domu s Young Timery a veterány v aukci od jedné české koruny. A vidíte, že to počasí nám úplně nepřeje, tak to uděláme malinko jinak, než jsem původně zamýšlel, abychom se aspoň trochu slyšeli. Tak. Tak využijeme pohodlí téhleté 120L-ky, kterou máme v aukci, a popovídáme si o těch autech malinko blíž. Já jsem si původně říkal, že vám ty auta dovezu na plac, na trávu, ať hezky vyniknou, obě jsou rudý, na té zelené trávě by to bylo hezčí. Ostatně tak v tomhle formátu vlastně jste viděli takový malý představení té Felicie Fun a Laurinky, což Laurinka je tady, a Fanku, nevím, jestli vidíte, ta je tam za Rapidem. Nicméně počasí máme, jaký máme, a já to asi nestihnu vyčkat, než se nám to počasí umoudří. Věnovali jsme se dneska dost anglickým autům a to počasí je asi jako vysloveně tematická odpověď, ale věřím, že to spolu zvládneme. Než začneme, zkontrolujte si, jestli na tomhle kanále máte odběr a puštěný případně notifikace, pokud chcete vidět častěji videa ze světa starého železa. No a já vám dneska povím, nebo trošku zrekapituluju, nejenom stav, ale i podle mého užití auta, ve kterém sedím, a kusu železa, který je hned tady vedle. A já asi hned začnu tím, co tady kolem sebe vidím v tomhle částečně dokompletovaném interiéru té užovky červené. Je tady, přátelé, nepochybně spousta různých věcí. Což ostatně, předpokládám, že jste viděli fotodokumentaci celého tohohle kusu auta. Tady máte nějaký náhled, když tak v popisku samozřejmě je odkaz na Aukro, kde v rámci virtuálního aukčního domu se tahle škodovka prodává od jedné koruny, končí to zítra. A je tam samozřejmě odkaz na tu celou fotogalerii. Možná si klidně tohle video pauzněte, běžte si kliknout na ten odkaz a rozklikněte si tu fotogalerii, ať víte, o čem přesně tady mluvíme. A já jsem záměrně nechal celý ten interiér, všechny ty věci, co tady jsou, včetně originál zadních sedaček. A nutno říct, už jsem dlouho neseděl v takovémhle autě na zadní sedačce a jsem zase po dlouhé době překvapený, jak je to vlastně pohodlný, ale o tom až nikdy jindy. Nicméně interiér, celý jsem ho ponechal v tom plnohodnotně nálezovém stavu, tak jak se to auto ke mně dostalo. Takže interiér je nekompletní, to auto fakticky za to jako celek je částečně dokompletované, ostatně o tom hovoří ta fotodokumentace. Původní vlastník tohoto kusu si ho pořizoval proto, aby doucelil svoje auto, a tohle vlastně, to v čem já teďka sedím, mu obrazně řečeno zůstalo, tak se to dostalo ke mně, viděli jste to i na tomhle kanále, no a teď je to v aukci. Přičemž to auto je reálně vzato kompletní, respektive přední náprava, zadní náprava, motor, převodovka, volant a všechny mechanický ovladače jsou samozřejmě přítomny taky. A to auto je osazený vinkem, respektive má výrobní číslo. Kupoval jsem to už bez dokladu, doklady to nemá. Takže to má způsobů využití hned několik. Z té fotogledy víte, že to auto je podťukanci na čumák. Já zkusím to otevřít. Tak, já si vás vezmu na chvilku do větru. Na větr, na déšť. My jsme si to ještě připomněli, že ten auták dostal v minulosti takhle nějaký plásnutí podle všeho čelní. Takže blatník, kapota, chladičovka, je tady prostě práce. Je to auto, který skutečně potřebuje karosáře, já se schovám. Aha, moment, já musím, páč, tady není klika, vtipně. Tak udělám tohle, tak, ne, dobře. A tak, a nastoupím tam jak člověk přece. Tak. Cinká to. Takže ano, tenhle kus samozřejmě potřebuje karosářský zásahy. No ale ať neblábolím, pojďme k věci. Tohle auto má na tachometru, já vám to ukážu, má na tachometru 20 400. Reálně za to sice nejsme schopni se dopátrat toho, zda ty kilometry jsou skutečně původní, jestli to auto reálně má na to 20 000 km, to upřímně těžko říct, ale proklikejte si tu fotodokumentaci, popřípadě si pustíte tohleto video,
A podle stavu té karoserie nutno říct, že to kilometrů skutečně mnoho nenajezdilo. No a to je samo o sobě důvod, čím to auto je velmi zajímavý. To znamená, měli byste být schopni opravit karoserii, rozběhat agregáty, které jsou přítomny a udělat si z toho velice hezkýho veterána, protože ta kastle skutečně je jako moc pěkná. Takže karosářská, lak, doucelit, rozjezdit, testace a hurá. A nebo druhý způsob použití tohohle kusu je na stavbu závodničky například, to znamená opravit, vykramařit ten zbytek, osadit si ostrý motor, ostrou převodovku, zdivočelý nápravy a vylakovat si to do nějakých třeba továrních barev například. No a sbírat s tím vavřiny na slalomech, na kopcích, to už je samozřejmě na vás. No a třetí varianta, co s tímhletím autem, tak je to rozkramařit úplně a použít to jako zdroj náhradních dílů. Respektive má to moc hezkou nápravu, jak přední, tak zadní. Předpokládejme, že ani motor, ani převodovka velmi pravděpodobně nenajeli moc kilometrů, podobně jako ta karoserie. Až si to uvedete v chod, tak věřím, že budete překvapení. No ale vypadá to, že nám přestalo pršet, tak si jdem zjistit, jak je to tady s větrem. Asi to bude, zase jsem si to zapouchnul, dobře. Tak využijem toho, že se možná uslyšíme i zvenku. A asi jenom v rychlosti, já se tady zkusím schovat do závěcí. Takhle třeba. Snad to pro vás bude lepší. Ono z pozice virtuálního aučního domu, kde chceme prodávat i takovýhle věci, tak o tom vlastně není moc co říct a v tomto případě podstatně víc vypovídá ta samotná fotodokumentace. Ke všemu tuhle karoserii jste viděli. Viděli jste i v tomhle videu, tehdy měla v sobě ještě interiér, ale když jsem mluvil s lidmi, kteří o ní projevovali v minulosti zájem, tak po mně to auto, nebo to auto, já furt říkám auto, no to nemá vinko, takže auto už to nebude, to karoserie. Nicméně všichni, kdo se po tomhle ptali, tak se potom ptali z pozice úplně holé karoserie, takže my jsme interiér demontovali, je nabídnutý na prodej, na Facebooku ho najdete. A tohle už je jenom holá kastle, která je z pozice projektu na nějaký závodění nebo na nějakou další třeba renovaci vlastně naprosto ideální, protože každý můžete mít jinou konfiguraci interiéru a tak dále. No a teď ještě taková malá reakce, jak jsem avizoval na začátku tohohle videa. Když jsme tímhle videem spouštěli virtuální aukční dům, tak jsem vás žádal do komentářů o zpětnou vazbu a velké díky za to. Dostanu se k tomu, respektive probereme vaše úhly a moje úhly pohledu na začátku příštího týdne. Pokud nechcete, aby vám to uteklo, dejte si na tomhle kanále odběr a zvoneček se všemi notifikacemi. Ale dovolím si už teď zareagovat na několik komentářů, které se nesly v duchu, jak si vlastně můžeme vůbec dovolit prodávat v citátech těch komentářů vrak, respektive v mém slovníku projektový auto, jako je typicky Škoda Felicia Laurina Clement, která v té aukci je taky, tady je od korunky, která je strojem k renovací úplně stejně jako ta karoserie Užovky, po případě Rapid, po případě Fanka. Kde ano, jsou to auta, která aby byla ozdobou každé garáže, nebo auta a karoserie, včetně toho Rapida samozřejmě, tak jsou to stroje, které aby byly ozdobou majitelova garáže, tak samozřejmě potřebují péči. A proč jako to vlastně prodáváme vůbec, a že by se to mělo snad vyhazovat nebo co? Já si to úplně nemyslím. Myslím si, že i říkejme měžně projektové stroje mají místo nejenom v aukcích virtuálního aukčního domu s Young Timery a veterány od Cestuj klasikou, ale že mají samozřejmě své místo i v širokém trhu s touhle technikou. Jednak jsou to auta, které díky tomu, řekněme, výchozímu stavu logicky nestojí takové peníze jako ten stejný model, ale ve špičkové kvalitě. A současně každý vlastně z nás, co máme rádi ty auta, možná se s váma zhodnu, jsme nějakým způsobem začínali. No a právě projektový auta jsou mnohdy ten vstup do světa starého železa. Takže ano, pro někoho může být novým smyslem života třeba Felicia Laurina Clement, Felicia Fun, nebo třeba šestiválcová Alfa. Tenhle kus, ve kterém sedím, tahle aukce, sice nezbytně nutně renovace v žádném případě samozřejmě nepotřebuje, ostatně viděli jste to v předchozích videích na tomhle kanále, nicméně pro náruživého alfistu je to 20 let starý kus, který najezdil už necelých 200 000 km, takže kdybyste chtěli mít auto právě v téhle konfiguraci a nutno přiznat, že díky té automatické převodovce je to poměrně neobvyklá varianta, ve stavu, řekněme, úplně novýho auta, tak nepochybně i z tohohle kusu si můžete udělat projekt, demontovat to na prvoučinitele a fakticky si klidně postavit nový auto i z tohohle velmi zábavně jezdícího stroje.
Díky za pozornost, přátelé, pokud vás video bavilo, dejte mu palec nahoru. Těším se na vás zítra mezi 6. a 18. na osobní prohlídce v areálu Mazda Gentleman, kde všech 5 aut, které jsou v prvním kole virtuálního aukčního domu s youngtimery a veterány od Cestuj klasikou, tak si všichni spolu budeme moct prohlédnout osobně a naživo před příhozem. Připomínám, aukce začínají, respektive konce aukcí jsou 18.10, 18.15, 18.20, 18.25 a 18.30. Tak to nepropásněte, pokud vás tyhle ty auta baví, pište mi do komentářů, co se vám nejvíc líbilo v dnešním videu a těším se na vás u záběrů příštích, u záběrů zase ze světa starého železa. Buďte zdraví, mějte se skvěle a hlavně cestujte klasikou. Zdarec!